Ahoj, vítejte v této sérii Shorts pro začátečníky v korejštině. Nový jazyk může vypadat obtížně, ale základy Hangul jsou velmi snadné. Korejština funguje jako Lego. Skládáme písmena, abychom vytvořili slova. Pravidla jsou jasná, takže výslovnost se snadno učí. V této sérii naučíme se souhlásky a samohlásky. Budeme napodobovat tvary úst a zvuky. Spojíme písmena, abychom četli slova. Hangul je vědecký písemný systém inspirovaný řečovými orgány. I úplní začátečníci se to mohou snadno naučit. Začněme prvním písmenem. Přihlaste se k odběru dalších shorts.